studený stěny, tepelný mosty a plísně. Všechno to jedeme dneska vyřešit a vy pojďte se mnou. Tahle stěna tady v ložnici je strašně studená a v rohách se tady dělají plísně. Technici si to tady teďka oblepí všechno si uklidí, zakryjou, dneska to napenetrujou a zítra uděláme první vrstvu nátěru. To nás nezachrání. V kuchyni, ale loupe se nám tady malba kolem oken. Vám ještě ukážu svoji oblíbenou věc. Teploměr, tak koukneme na roh. Tady máme 16 stupňů. Když si koukneme tamhle na stěnu, tak tam má 18,5. Tady budou ty rozdíly úplně strašný. Tady máme 13, to je tepelný most, úplně jasný. Jo, a tam to na to taky vypadá. Takže pokud máte doma podobné problémy, tak nám určitě zavolejte a vyřešíme. A tady to bude asi úplně hrozný. No, tady je to úplně strašný. No, tady vidíte ten velký, obrovský rozdíl, proč to tady je tak voloupaný, proč se tady dělá ta plíseň, protože tady máme prostě 13 stupňů v tom rohu a to celý za tou linkou bude určitě jako špatný. Uběhly 3 dny a máme hotovo. Nátěr aplikovaný, stěna už je na omak daleko teplejší, kolem oken je nátěr taky. Tady strukturu nátěru takhle. Celý byt jsme majitelce ještě vymalovali. Tady už máme opraveno a taky aplikovaný nátěr. A tady nejhorší místo už je krásně bílý. No a jak jsem slíbil, tak je hotovo. Stěny zateplený, plísně odstraněný. Příště si ukážeme třeba nějakou střechu, uvidíme. Byt ještě vymalovaný, super, za nás spokojenost a majitelka je doufám taky spokojená. Tak jdeme dál.